Podívajme sa mimo na neho, teď za klíču a podívajme sa na SVR, mělo by to být doladené. Vidíte to? To je super. To je super a nemám tam ani tuner. Jo, mám to jenom tu odbočku hozené. Jo, takže bez tunera, úplně super. Tak to vyzkoušíme. OK2 Svatopluk Josef Rudolf, OK2 Svatopluk Josef Franta, OK2 SJR, OK2 SJF. Ukazuje mi to naladené úplně suprově, že to je, ještě jestli to vysílá. No, když to porovnáš s tím, jak jsem tady testoval ten balun na té anténě, pamatuješ si to, jak jsem to tady testoval s tebou? No, tak já myslím, že to je dobré, že to jde dobře. To těžko, to bych musel zkoušet tady za sebou, že to se zvětší dobře, tak... Ale myslím, že to dobře, to rozumíte, to je průrazné. Já uberu na výkonu, jo? No, teďka jedu na 500 mW. Počkej, já jsem si do toho vzduchl. Počkej. Tak, já jsem si do toho vzduchl, já tam mám 0, 1, no to je jedno. Ale teď jedu půl vatem. Jo, tak to polovičku spadlo jako na výkonu, na hlasitosti, na modulaci. Ale jedu jenom půl vatu, 500 mW. Jo, je to srozumitelné, říkám, na to. Proti předtím, tak to je takových 50% modulace nižší. Jo, jasné, dobré, teď by to mělo být v řádku. Jo, teď to jde, jo, bez problému. Takže je to dobré, no. Jak říkáš, takže... Jo, teď jsem tam totiž zapojil jsem tam ten lineár, víš, ten zesilovaček malý. Takže já to písknu. Jo, takže nevím, jestli jsi tam něco zaznamenal, ale teď to chodí úplně bohově, aj od tebe úplně na doraz. Jo, ale to je to lepší. Jasné, teď to chodí bezvadně, srozumitelně, takže... Tak mluví teďka na mě. Já to teďka nahrávám, jo, na video. Teď mě bereš, jo, aspoň trošku, měl bys, jo, měl bys mě teďka i brát, jo, ne jako excelentně, ale měl bys mě slyšet. Jo, jde to, je to tak zahraní jako, ale za ty to rozumí, tady ten šumí takový, takže tady ten dobře, no, jako na tom, že ten tam na té, říkám, na té sedmice, tam to bylo na zeliký šum, takže to tam to rušilo právě. Dobrá, teď by to mělo jít pěkně, teď to jde krásně, že? Jo, to 50% na brek. No, teď jsem malinko ubral, ještě je to dobré, já si myslím, že za ně nepoznal nic, že? Jo, teď to je stejné, nebude, jak říkáš, nebylo to zvláštnější. No, teďka už to poznal, ne, trošku, ale je to pořád dobré, ale už to jde poznat, že? Jo, to jako to zvědělo, ale bude to srozumitelné. No a teďka, když tam mám půl vatu a zaplý ten lineárek, ještě mě bereš? No je to srozumitelné, to je bez problému, proti té sedmice, tak to je stejné. Dobrá, nechám to takto, tak to je super, dobré, nahrál jsem si to. Jo, však jsem si nedělal nic, jenom to mám jak to bylo předtím. Chodí to perfektně, jo? Takže teďka to budím jedním vatem to budím a krásně to jde, SVR úplně suprové, takže na parádu, jo? Na jeden vat je to úplně super, když to budím, tak to mě stačí úplně bohatě. Jo, čekat se, já to říkám, když to písknu, tak to aj teď jedna SVR a normálně teď to běhá.